What the fuck? Tak dobře, tak nic, tak to neudělalo nic. Moc jsem věřil v téhle hře. A nic absolutně nevidím. Kámo, mám cutscénu. Proč ta karta od sklepení vypadá jak kreditka? Lokálně by mi řekl, že ještě levý tlačítko pravý, vole. Je fakt ten temporán, ale to už není prdel tohle. Ty jsme jako šraloka, ne ryba, vole, nějaká pojebaná. Ty vole, jak ten, kdo dělal tuhle hru, tak musel mít hodně rád výbuchy. A ty co seš? More, ani ty monster tady nedávají smysl. Čeho mám ještě kolik fází bude mít? Jestli to vybuchne. To už tam toho nebylo! Proč to vybuchne? Neříkej mi, že ještě žije. To už si fakt dělají ze mě píču. Ty vole, jestli teďka bude plavou. Ty fakt jasně. Ty fakt mi děláš prdel už. No jestli ten Simon teďka zase vstane. Proč je tam tolik výbuchu? Proč všechny ty auta vybuchujou? Resident Evil 6. Keep turning, it's working. A co jako funguje? Helena, Tomu co se děje? Tak scéna, vidíš ji taky? Já chci, že jsem zase vyhodil, zase mě chytl instantně. Jenom ta cena skončila. Ty mi otevíráš bránu, kde jsou zombíci, super. Jo, ale to je hodně, to je zase... Proč zase hrajeme puzzle, kokot? Tak já ti teda budu otevírat, no, tak jdi. No tak otvíraj. To teda jako uvnitř zombíci, ale tak... Ta hra takhle chce a tak. can you get through now? A jak tady ty spajky máme jakože dát? Nevím, ale jdu tam taky na ty spajky. No way we're getting to that. A tady tu neprojdem. Našel jsem zmij. Otevírej ty hrobky. Jaký tady, Jestli je tam máš. tady žádný Jo, nemám. ty nemáš, tak já ti budu otevírat hrobky. True, but what the hell else are we gonna do? Jdou ke mně zombíci. Mám ti otevírat nebo? Jestli můžeš, tak jo. A ty něco otvíráš, nebo? Jediný co, tak mi to spustilo spajky. Ano, já dělám ty spajky. Já tady můžu nahoru. Tak jdi. Retardovaná hra to. Jo, tak tady nahoře je jenom lopata. To měl ten zombík celou dobu. Ten zmutovaný zombík. Stará páka. Není zač, jsem tě ho zabil. Protože je tady jak nasráno. Aktivuj tu páku. Tu. Ty spiry, vole, dělej. Prtky. Vysávají kartu. Já tě jdeme s ním otevřu. Už nechodí, mě přijde. Jdi. Nesí. Jdu. Ale jo, chodí. Já tady tě potřebuju. Kámo. Já ho nemůžu střelit. Kvůli těm mřížím tady ho nemůžu střelit. Já reálně vidím, že na něj mám laser, chci do něj střelit, ale on to trefí do těch mříží. Looks like we're finally making it out of here. Come on, let's keep moving. Indiana Jones tady přijde hrát.
the center of the earth. Jsme v Pánu prstenovi, kurva. A kačko. On má ostnatou teda tou vestu. A má i nůž? Můžu bodat? Nemůžu. Jo, můžu. Když nemíčem. I promise you, we're not gonna let Simmons get away with all this. Good. I won't rest until he's paid for what he's done. Já mám vlastně konečně nůž. Kde jsem? Tady je jako víc těch, co řvou, jo. No, tak to nic, tady je velký boss. Nemůžu nic. Tím jak chodí na tom mostě, tak mě to stannulo a nemůžu nic. Já ti běžím jakože, ale... Normálně Temple Run kokot hrajeme. Mě ráně dole přiválení Resident Evil. Kapsulkem můžu ještě víc přiblížit, tak jebe. Mně se líbí, jak já skoro nic nevidím. Kde máš náboj? Kde dostáváš náboje do toho? Já do toho HKčka nemám náboje, takže taky mám to ne. HKčko. Já s tím bodám. Zase hřve. A si zařve. A už nebude řvat. Další tučko. Po mostu. Nestačí, schodí ten most. Zemřel sám? A ty co? Jo. Když tě skopu asi nebudeš bouchat, že? Ten náboj. Jo, k tomu potřebuji tebe. Neříkej mi, že půjdeš spát. Helena, get out of there! A co máme jakože dělat proti tlustýmu a řváči? Se někdo posral, ne? These guys never go down easy. Jako střílím do nich, ale jako... Jakože zrovna to... Lehni.
všechno? Asi. To FOV je úplně na píču. Myslím, že to nebude dobře. Oni to najednou z ničeho nic umě zombíci s dynamitama. Z ničeho nic. Vybuchnul mě. Jdou ke mně, co? Someone really thought this place through. No jasný, jdou. There's gotta be a way out. Když něco po tebe jde, tak já to prostě nevidím. Já si píču, mrtko, skurvená, už jsem to měl na konci. Jo, ještě zmutuješ. Jasně, proč ne? Proč bys si nemutoval, že? Nejdřív začne po mně plivat, pak zmutuje. Já něco, co jsem půl hodiny dával dolů, budu dávat další půl hodinu dolů. Používal si vůbec kvěčko? Hele, vzpomínky na... který jsi to dokázal sám, jste slabý. Ale balvan! Kurva, to je ranní procvička! Ha! Je vtipný, že... Jo, nic prostě přepadne. Taky jsem přepadl jen tak. Běžel jsem uprostřed mostu. Já jsem ani neběžel, já jsem jenom šel v klidu a z ničeho nic přepad. Stoč ještě pomalej, což normálně. Ty točíš pomalu. A k tou zombici. Po píči no, že nemůžu nic dělat, vole. Aha. Scéna. Která schodí ten celý most. Jo. Autě. Jo. Já vylezu... Nemáš. Jdeš uteč prostě! Co mě schodilo? To, že jsi naboural do toho. What the fuck? Ty! Já nemám životy. Nemám nic. Voda, my se bojíme vody. Ale vysvětli mi tu logiku. Ty pětky, jako jo, byly tam bugy, ale bavil jsem se. Já taky. Tady to je jenom pain. Tady nevíš, co se děje prostě. My fakt hrajeme Temple Run, ale to už není prdel tohle. No prostě jednou, a teď tady bude to monstrum. Jo, my plaveme. Máme vzduch dokonce. Píšeme ostré tempo, pozor. Myslím, tady něco chytí.
Ale musíš spamovat ten mezerník. Mačkat, Já vím, no. to je na piču. Hele. Nejde se tady nadechnout, nejde. Já už bych nemohl dýchat na začátku, jakože. No, nevydrží, no, já už jsem pod půlku. A teď zombíci budou stávat, ne? Si že jo, chytl mě. Tady se nedá dechnout. Jestli mě ten zombík chytne znova. Ne, ale mě chytl taky tam, kde jsem měl trošku A najednou mám, trošku vzduchu a... najednou mám po půlce vzduchu. Kvůli tady tomu. Proto možná Tak chytl jsme u zombie. sebe, protože ti můžu Včkem zachránit. Ečko. Od kde existují kanály, co se otevírají to. Lucky day. A už ryba tam bude. Rybačna. Poznal si. Helena! No! No, co mám dělat? Teď mám neomezený zub. Jak to mám stíhat do půjde? Ty jsi to nakonec žraloka, ne ryba, vole, nějaká pojebaná. Já vidím červený jazyk. A ještě to má ruce, takže to není ryba, to je člověk. Já nevím Člověk absolutně, co se vystupoval děje. žraloka. A já snad jo. A kde jsem já? Nevím, kde seš ty. Na tebe asi sere pes. Teď on mě držel v tlamě? Proč to? A ty proč ho bod do nosu místo do toho červeného jazyka? Proč jsi nahoře, já jsem dole? Careful! That thing's still around here! Okay, I'll find a place to climb up. Já nemám healer. A mám 2 hápka. No nic. Tady je reálně brána. Já ti reálně otevřu asi. Nemám náboje do pistole. Názor? Nemám Taky náboje do nemám. protivnice. Názor? Já se potopím, ne? You do something about Proč? Se nemůže potopit, když tam je díra v těch mřížích. Něco asi za mnou. Asi jo. Ale jenom asi, nejsem si nějak jistý. No. Stalo. Thanks. Střelil jsem to. Já jsem se ani nehnul pomalu. Přebím! Ono mě to dožene. Thanks. Ještě Jak 17 můžeš metrů. používat ve vodě vysílačku? Kámo. Jenom proč si dám facky? Píči, to není možný. Zpátky. Já jsem se reálně pohnul jenom o 2 metry. Tady žral. Kamo.
Já sbírám náboje reálně. A jo, taky. To je popíči hra. Sežral výbušnej barel. Škoda, že ho nevidím. Proč jsme... A čím, když nemám náboje? Já přebijem furt. A můžu? Bude jak to řvalo aim for the dynamite. Kdyby ty jsi neměl přebyto, já tam ani nestřelím, protože však jo. já jsem byl trošku vzadějš. Teďka můžeme být rád, že se mi přebyla konečně ta zbraň, vole, že se mi to konečně změnilo. Potom celý boss fightu, vole, až na konci se mi změnila zbraň teprve. Já jsem do té doby nemohl mít zbraň. To bylo na schvál. Co to zbombardovali Raccoon City 2.0? Thank God you're still alive. Where's Simmons? After speaking with you, he left. In a hurry. Shit. Where did he go? As he was leaving, he was talking to someone on the phone. He didn't sound too happy. Any way we can find out where he went? Don't worry. I've got a tail on him. He's on his way to the airport right now, where his private jet is preparing to leave for China. China? Yes. Take a look at these. What happened? Another bioterrorism attack. The BSAA confirmed it was the same one used in Eastern Europe 6 months ago, called the C virus. C virus? We saw cocoons just like that here. We need to stop Simmons and take him into custody right away. We have no evidence. And right now, you two are on the top of their list of suspects. No. Listen, Hunnigan. I need you to fake our deaths. Can you do that? What? Of course. But they'll figure it out eventually. What are you going to do? Jdem do Číny. We're going to China. We just entered Chinese airspace. Good. How you holding up? Why didn't you turn me in? You could have cleared your name. Maybe. But it wouldn't have stopped Simmons. Besides, you're starting to grow me a little bit. Elena.
Budeme řídit letadlo. Proč se doslova jmenuje úplně stejně jak ten žralok? Alright, hold on, I'm looking something up. No nic, se musíme řídit. Lightning Hawk! Leon, Helena, do you read me? Mám Lightning Something wrong Hawka. with the pressure bulkhead. Tady na Get to zemi, the nevím, jestli ho plane, máš i find ty. out what's wrong. Jaha, my nebudeme řídit. Já nemám do ničeho náboje, by the way. Já Jenom do taky pistolky. nepomalu už. Everyone calm down. Get in your seats and stay there. Proč ty agenti všichni vypadají jedna ku jedný? To fakt tady využili v tom letadle jenom tři vzhledy. Žena, agent a já si připravím Lightning Hawka a dám jí to do držky. Počkej, tady bylo něco, že... Dík. 5000. Pojď. Já jsem myslel, že jsi mě tam zavřel samotnýho. O! Druhou stranu taky jsem... A to musíme spolu. Já tam to zvládnu sám, ale to nemusíme spolu. Tohle je jako trošku větší kolon, nepřijde ti. Já jsem si teď všiml, že... Ona má, že To bylo úplně jasný. dostane Deaglem a... Ne, počkej, tady jsou ty bomby. It's leaking that same gas! We have to get rid of it. You need to open the hatch. There's the controls. Jo, zbavit se tím, že otevřeme... Braně ve zdi. Aha, takže tam to něco udělá, ale tady to ne. OK. Kdyby si viděl, co se teďka stalo. Já jsem to viděl, nabila tě do držky. Ne, ona mě nabila do držky. A z ničeho nic, já jsem se portnul někam u tebe. Z ničeho nic prostě. Tak to je po píči hra. Pozor, budeme muset... Jak to, že najednou může chodit normálně, aniž by jí to nespolklo ven. Jak ty odpadky lítaly přes to, když to zavřel. Helena, we have to go. A teď všichni budou zombíci. Počkej, to můžu vzít znova. Asi jo. Nice, já to vzal dvakrát. No jasně, to všichni Když zombíci. držíš shift, tak si měníš granáty, healy, takovýhle. Defeat 500 zombíků jsem dostal. Damn it, we were too late. It's too late to apologize. Já jim dávám one-tap na hlavu a to používám klasickou pistoli. Taky dáváš tím zombíkům pistoli, káčko. Nevím, asi potom žralku, jestli řekli, že zombíci jsou nic. This is why I can never sleep on planes. Jo, takže když jsme fightili tu... Když jsme fightili... Tak píčo. Jdeme řídit. Sice neumím řídit, ale... Joha. Jesus Christ, No, how much don't worse can go. this get?
Co to bylo? To. Jsi mluvila, já to slyšel úplně do pozadí, že? Jesus Christ, what's happened? Kam máme jít? Nevím. Aha, já měl dát prostě space, že ho budu pilotovat. A proč, když já jsem dal space, tak to nešlo? Okay, first switch off the autopilot to restore manual control. Then press the third button in the fourth Co? upper panel. Ta hra se neposrala. Lever on the right-hand side. This is harder than it looks. Come on. To máš strašně složitý. Mezi tím, co tam já střím zombíky, který mají v rukách AKčka. Leon, pull the throttle! Pull A když jsem to udělal už. How many levers does it take to fly this thing? Almost there. Jak se dostali k tobě? Ty vole, jak ten, kdo dělal tuhle hru, tak musel mít hodně rád výbuchy. Že ani žádná cutscéna, nic jo, prostě bojujeme nějak na randoma. Proč se sama s tím blata? Nevím. A proč je tady najednou Jake a Sherry? Tak co se děje? Kokot, proč hraju Dead by Daylight? Proč se ten boss dostat díglem, nebo co je? Take it from us. This guy's indestructible. Get the hell out of here. Dobrý, tak proč jsem pro něj střel, když... Dobrý, takže... To mi chci říct, že tady ta posláč jde hrát ve 4. Jde no. Počkej, já mám toho další kitku, můžu spojit. Combine s červeným, to se mi udělá 6kovej. Nastavit ho jako heal. Tohle to taky nastavit jako heal, mám 7 healů. Nice. 7 healů. Jako by on vyhodí Sherry a já potřebuji vyhodit tebe. O co jako? Kokot, já nevím. Šlabikára. Fakt že jo? Ty vole. Ne, ty sám skočíš. Are you okay? Compared to Raccoon City, this is a walk in the park, right? I don't know. Takže já teď hraju s Sherry prostě. Back then. Leon, we should get back. We need our help. Fix this. Sherry, get behind the wheel. Jakže to opravím a ona bude řídit bus. No jasně, jak Dead by Daylight, vole, ty mrtky. Tak když opravu generátor prostě. Jak se healnu do piče? Paso, ty jsi srazil mě, ne jeho. Ale já jsem neřídil. Tak ona mě srazil, jo? A já dostanu. Tak To je dobrá píčovina. Když tě reálně bot srazí. Já tam běžím, ale...
healnu. A co Mám jsem dal pirát minigun? A ty co seš? Změnil jsi ruku? Počkej. On jde po tobě, že? Jo. Nalepí ho nějak sem k tím bombám. On už nejde po mně, ale. Co? On si typka vzal prostě do cage. Tak bez ruky pojďte. Vidíš, ty bomby pomohly. Kamo, kdo dělal ty výbuchy? Mě spíš zajímá, proč taká scéna, co teďka byla, vypadá, jak kdyby ten tyran dostal flashbang z Vietnamu. Proč to prostě vyboukli? Tam nic nebylo. Jak buchne z železa. Leon, do you read me? Proč mám nůž? Jak se měl mluvit? Oh, you went dark after the plane went down. I linked in a minute ago, but you weren't picking me up. Listen, the building agent Bernie Jednička mentioned isn't heal. far off. Just stick to your current route, okay? Got it. Thanks. Já si nejdřív všechno přebudu, protože vím, že to je potom Bůh ví, co se stane a... Meeting Simmons in the Kuhn Lung building. The first thing you're gonna need to do is cut through the outdoor market up ahead. Já třeba ani nevím, o čem je ten příběh, my reálně hledáme nějakého Simonce, který ani vlastně pomalu nevím, co udělal. Zabil prezidenta. Ne, toho jsme zabili my. Nezabili. On to nerefšil, že jsme to my. Great. 3 separate lots. Pipi! Jesus. All right. Let's just figure out a way to open it. Masna, ryby a zelenina. A jak to, že vidí ty klíče najednou na té mapě? Tady ty... Prasata tady budou po nás chodit. More, ani ty monster tady nedávají smysl. Guess that's why the whole street is on lockdown. Residents are trying to keep it out. Well, this one is different. Že to je něco jako regenerátor. That's a new trick. Jo, do toho střídám, ale nic mu to nedělá, OK. Jo, je to regenerátor. To věděl, vole. This isn't working. How long are we gonna keep doing this? If we keep this up, we're gonna run out of ammo. No jako... No tak ani hovno, nedu pro ty klíče. Radši odemknu ten zámek, vole. No teď to je asi o tom. Ale on to chtěl dělat do doby, dokud, vole, prostě nám nedojdou náboje. Proč tu elektřinu prostě nevypneš? Já jsem to tam neviděl. Pojď. Víc. Proč? Protože tady k Vedou tomu potřebuji, se. jo. Právě k tomu klíči prostě potřebuji k tebe.
Dobrý. Tady je žebříkos. Je tam monstrum, připrav se. Aha, já jsem ho zabil. Lol. Když dodáš Desert Eaglem, tak zemře. Na tohle plejtvat Magnum nebudu. Neumřelo to je furt za náma. Ne, se spawnly jiný. Já si umřu. Mě prostě chytli. No. Neměl jsem šanci něco dělat. Mě tam furt spamujou mě. Nemůžu nic. Běžím mezerníkem a udělám taky ten kop se skokem, tak můžu trefit i tebe. Nepomohlo to. Čau, jak se máš? Já třeba nic nemůžu udělat. Já nemůžu dát ani Bčko, já se nemohl ani do ní střílet nic. To mi nic nedělalo. Další quick time eventy. Ti to oplatil. Looks all clear now. Let's hurry. We don't want to miss Simmons. Tam dělá Eda Wrong. Ada. Let's follow her. Ada! Chris vlastně teďka jde po ní. Come on, let's get some answers. Glad you could stop in. Like what I've done with the place. You enjoy your Posral. Sliduj pravým. Nemůžu nic. Tohle mi asi nepomůže slide, vole. Kámo, to je retardovaná hra. Proč najednou Ada je zlá proti tobě? Já nevím. Já tu hru nechápu. Jo. Už mi to jedno. Já jsem se radši nejdřív nalutil, abych měl náboj. No vidíš, ty jsi o ně přišel teďka. Don't know. And I don't like the look of it. No, všechno se rozbije, ale určitě. Zatopí nás to. Locked. Proč jsem to slyšel dvakrát? Taky. engaging logs. Testing for prototypes. No, určitě nám to vypustí. Hele, tam vidím toho. Robotky. We've been conducting such fascinating work here. Why don't you have some fun with one of the new prototypes? The rig with explosive charges. What the hell is she thinking? I'll ask her once we catch her. Tak stačí běhat jenom. Leon, Helena, come in. I'm trying to get the lock open for you, but the security's pretty tight. I'll keep trying to hack it, but see if you can bypass it manually. No vidím tady, ano. You run interference. Over from Hunnigan's own OK, teďka mě to trefilo, protože prostě kamera se potřeba otočit někam úplně jinam. Dobrý, já tě nemůžu zachránit, protože... Zero. Breach detected in room 0. Security breach detected in room 1. Security
Tak když nejseš Talking Mood, tak tě zastřelíme, co? Proč vlastně po ní jdem, nevím. Já to nevím! Ale my, že se spojíme, nebo jako, že půjdeme jako... Že se setkáme s Chrisem, volá, že Chris jako taky po ní půjde, volá, bude nás chtít taky zabít.